Připravíme si krémový špenát. Co potřebujeme? Do mixovací nádoby dáme máslo, přidáme cibuli, nemusíme krájet ani moc nahrubo, česnek podle chuti. Já mám třeba raději poměrně dost česneku, takže si ho tam dám a samozřejmě každý si dá tolik, nakolik má chuť. Zavřeme a necháme restovat tak 4-5 minut, až nám česnek a cibule hezky zesklovatí. Cibule, česnek máme orestované a přidám hladkou mouku. Očistíme okraje a necháme ještě zhruba minutu probublávat. Jako další přidáme mléko a smetanu. Necháme provářet, tak jak jsme běžně zvyklí, zhruba 10 až 15 minut a v podstatě nám vznikne takový ochucen bešamel. Přidáme zblanžírovaný anebo rozmražený listový špenát. Nezbývá, než rozmixovat. Otřu strany, dochutíme a ještě jednou promíchám. A máme hotovo. Jak můžete vidět, vznikl nám opravdu krásný krémový špenát, který můžeme servírovat přímo na talíř, anebo také zvlášť do misky. A na co se nám takový krémový špenát hodí? No tak já bych v takovéhle verzi doporučil třeba k nějaké napáře vařené rybě, může být i pošírovaná, anebo třeba i pečená. A nebo samozřejmě ke všem klasickým receptům. Já bych si určitě velice rád dal tento špenát například s pečeným králíkem na česneku. Dobrou chuť!